si myslím, že to bude dobré. Já než to ještě všechno skurvíš, tak já bych... Tady to je právě pěkný, tahleta. Tak to dodělám tu červenou ještě, no. Budeš mít jinou barvu, ty vole, tam. Já vím, to mě vůbec nevadí. Ty jo, aspoň víš, proto Ne. Vidíš to, co jsem udělal? No. To je dobrý, že to je tak, že to má valér. A jo, kdybych to viděl v originále, tak... Víš to viděl? No, tam to je jinak. Jo, tady je pěkně. Tady je blbě. A už není blbě. Jo. Ty vole, já jsem opravář. Renovieren. Du musst renovieren. Reparieren, ne renovieren. Ne, reparieren. Reparieren je opravat a renovieren je obnovovat. No dobře, no.